Zdravím všechny puberťáky, odběratele i náhodné kolem jdoucí. Tak dneska nejsem v lese. Vydal jsem se na takovou krátkou zkušební jízdu u nás za dědinu. Tady jsme taky chodívali na dřevo, občas i s tou fréskou. Je tady rybník, topoly. A vždycky nějaký větve tady leží, jo. Hlavně když zafouká větr, tak to tady padá. Takže to tady tak občas chodíme se svolením starosty čistit. Teda od toho, co opadalo. Tady takový malý kousek ještě zůstal. Ale s tou mopilou to teda moc nebude. No ale vydal jsem se na zkušební jízdu kvůli tomu, že přece jenom dneska výjimečně nějaký pokrok. Protože ty světla, co se chystám tam montovat, tak přece jenom budou chvilku ještě trvat. Takže tady zatím mám pořád ten majáček, ten diodový na baterky. Tak jsem se rozhodl, že potřebnější bude něco jiného. Přece jenom světlo je teďka díl a dá se již poměrně pozdějet a bez rizik, bez nějakého většího rizika, že by mě někdo přehlídl. Tak jsem se pustil do těch závaží, které už mám delší čas rozdělaný, nebo spíš připravený, a dneska je testuju. Takže aktuálně má fréska v každém kole 7 kg litiny. No, nechtěl jsem do toho nějak moc vrtat, do těch závaží, aby byly v případě potřeby, kdyby to nefungovalo nějak, nebo kdyby mě to nevyhovovalo, tak aby šly jako použít klasicky jako činky. Takže jsem vlastně přihodím pak nějaký fotky i tady do videa a potom za video. Takže jsem vlastně do těch kol navařil šrouby, je to M16. Využil jsem toho, že ty sválcovou hlavou do toho šli akorát zastrčit. Sice se mi to úplně nepovedlo, jak jsem chtěl, protože jsem je hodlal zavařit vevnitř té trubce, ale prostě jsem se tam z toho svářečko nedostal, takže to tam spíš takový poprskaný vevnitř. Ale snad to nebude na škodu. A pak jsem vlastně navařil přes silnější trošku podložku, kterou jsem přivařil, vlastně k tomu jsem pak ten šroub navařil do té trubky. Takže uvidím, co to vydrží. Ten šroub vylízá trochu víc, teď tam mám dvě matice, jednu normální, jednu samojistící. Ale je to vypočítané víceméně tak, že by tam mělo jít přidat buď ještě nějaký další závaží. Jo, tady tohle je vlastně 5 kilo, uvnitř je vlastně 2 kilovka. A teoreticky ještě jedna 2 kilovka, nebo i ta 5 kilovka by šla strčit zvenku. Jo, pak by tam samozřejmě byla jenom jedna matica. A pravděpodobně možná, no, podložka by tam být musela, no, to je jasné. Takže je tam zavařený, pěkně přišroubovaný a krásně to drží. Sice jsem kvůli tomu musel ty kola přehazovat, protože ty tam samozřejmě jsou ventilky a zase nechtěl jsem dělat díru do té litiny, abych tam ten ventil měl, abych bych to musel mít pojištěný proti pootočení. Tady je to úplně jedno, když se to pootočí, tak se vůbec nic neděje. Jo, takže ventilky mám teďka na vnitřku těch kol. U auta by to byl docela problém, nebo na něčem takovým, ale u té frézky se tam prostě dostanu. Jo, ještě při té příležitosti jsem to obrousil a přestříkl ty kola. Trochu se mě díky tomu taky zmenšil rozchod, protože vlastně ty kola jsou našroubovaný z vnitřní strany těch plechů, na kterých vlastně jsou přihodný. Z vnitřní strany té trubky vlastně, protože tam je vlastně ten plech, který tady vlastně není vidět, ten je, takže jsem to tam dával. Teď je nevýhoda v tom, že vlastně nemůžu to kolo sundat, musím sešroubovat, jako jo, musím ho po sundání závaží, nebo aj bez závaží sejmout vlastně z frézky a pak teprve odšroubovat, protože přes ten plech to prostě neprojde. Zas to bude asi vidět na těch fotkách. Tak. Teď jsem s tím tady projel po mokré polněčce, protože tady pár dní pršelo a pár dní sněžilo. A jako myslel jsem si, že tam nebude citelný rozdíl, protože přece jenom je to 14 kilo, jo. Ale ono se to dohromady, už ta fréska z nějaké 60 kilo, co má prázdná, dostala skoro na metrák. A jako je to sakra znat. Jo, je tady vidět, jak jsou vlastně ty, že to je sice ucpaný, ty drážky, ale jako ta guma je furt venku, zabírá to.
A když jsem tady projížděl fakt v blatě, kde se to zabořilo, tak trošku se to protáčelo, ale jelo to furt a i tady v mírném kopečku, který byl taky mokrý. Takže jako já jsem spokojený. Jo, mám tam poměrně slušný, pěkný závažička. Na jedným i na druhým. No prostě, jo, fakt jsem spokojený. A ještě je dneska nádherně. Nejradši bych se zbalil a vyjel do lesa, ale je trochu jiný program a tak fréska bude zahálet. Tak doufám, že to v týdnu vydrží aspoň chvíli, abych se tam mohl dostat. Nebo abych tady pozbíral to, co tady nějaký dřeva tady spadly. Tak aspoň senka bych možná mohl zajet. Teďka dál se budu samozřejmě soustředit na tu elektriku. I když hlavně to vedení, ty gáble a tady tohle musím nachystat. I mám ještě zbytky dřeva, jsem ani nestihl vyložit třešení z toho ze zahrady oschla, tak se to muselo oříznout, aby to na někoho nespadlo. No a tady jsou papíry, no. Jsem lakoval ty, spálil sprejem ty, jak ty kola, tak vlastně ty trubky, ty hřídele na to uchycení a v neposlední řadě jsem trochu přestříkal i ty závaží, protože měl jsem je odložený a myslel jsem, že to je líp natřený a je to nějaký, už to začínalo reznout trochu, no, takže jsem si trochu hrál s kartáčem a teďka mě bude zbývat vyřešit, ještě si musím pořídit klíč na tu 16 maticu, protože používám tady takový, jo, tady takovýhle krásný. Sice ho teda sebou furt vozím, protože je to ideální a ty velký, ale musím zpět, kolik letka je to vůbec klíč. A tady ten francouzák je úplně perfektní. Jako, už jsem ho kupoval i tatový, když jsem na něj, já jsem ho na něho náhodou narazil při vyklizení nějakého starého bytu pro známý. A jako, říkal jsem si, já tak co, vezmu si to, že to je obyčejný ten, co jako, ten se může hodit. Třeba právě jsem myslel na tu frézku. No a po chvilce, co jsem s ním dělal, tak jako jsem zjistil, že takovýhle klíč doporučuju. Jo. V případě nouze se to dá použít jako kladivo, nebo ký. Ne jako kladivo, úplně v pohodě, s tím je myslím počítaný. Ale jako na ty šrouby krásně to drží, dá se to dotáhnout. Místo malého svěráčku taky, na nějaký pohybání nebo tak. Fakt, když ho náhodou není někde na něho, na blešáku, na burze nebo a i se prodávají nový, ale je to poměrně drahý, stojí ty kolem 5 kila ty malý a ty větší ještě víc, to přece jen kus železa, no. A ještě to z Číny, tohle jsou ještě klasiky starý. No, takže, fakt říkám, s tím jsem naprosto spokojený. Krásně. Jo, všecko. A všecko s tím jde povolit, takže. Takže konečně nějaká menší změna a budu se těšit zase příště. Díky za případný odběr a like a mějte se. Takže rozjezd na blatě, jo, se závažíma. Krásně, kurňa. Tady je vidět, že jsem tady taky trochu, ne zapadl, ale prostě to začalo prohrabat odpak v blatě. No. Dvě ty stopy po mně. A prostě i v tom blatě to fakt krásně jede. Bych řekl, že ho dost líp než předtím. A to pořád krásně furt. Tady zase. No, teď to klouže. Trochu smykem.